Přestože zájem o recitační soutěže obecně klesá, sešlo se v Domě dětí a mládeže v Uherském Brodě celkem 70 žáků z 11 školních družin. Každý účastník si připravil jednu básničku, kterou prezentoval před porotou. My prostě se snažíme, aby ty děcka měly tu lásku ještě k té literatuře, která teda poslední dobou upadá, a chtěli bychom právě i to jakože povzbudit je, a aby prostě se snažili, aby se měli radost. Děti byly rozděleny do kategorií podle věku. S výběrem i přednesem jim pomáhali učitelky ze školních družin, u některých se zapojili také rodiče. To byl případ Lucie Hrubošové, která si odnesla krásné druhé místo. No, mě pomohla máma a my jsme našli dvě a já jsem si jakože vyzkoušela a potom, co mi šla líp, tak jsem si vybrala. Co to bylo za básničku? Bleší cirkus. A jakým způsobem se učíš ty texty? No, jakože já si prvně naučím odstavec a potom další a tak dál. Na recitační soutěži nebyla žádný nováček, umístění však získala úplně poprvé. Svou premiéru zažila Adéla Bobčíková, která se ve své kategorii také umístila na druhém místě. Paní učitelka nám dala básničky a my jsme si řekli, jakou chceme. Co se ti tady na té básničce líbilo? Proč jsi vybrala tuhle? Protože ji nikdo neměl a líbila se mi ta poslední sloka. Vítězové do třetího místa a ti, kteří obdrželi cenu poroty, si odnesli něco na čtení a poukázky do knihkupectví. Cílem recitačních soutěží je totiž nejen naučit děti vystupovat před publikem a pracovat s trémou, ale také podnítit v nich lásku k literatuře.